Tak hezký večer, drazí přátelé. Čeká nás další ze zajímavých témat lidí, integrity a čestnosti. A vítám opět Andrese Hidalga s námi, takže se zamyslíme nad Božím slovem. Buenas noches y Dios les bendiga a todos ustedes. Krásný večer, ať vám Pán Bůh všem žehná. Me alegra que podamos tener una reflexión más juntos. Jsem rád, že se opět můžeme společně zamýšlet. Esta noche me gustaría, ya que venimos de unos días de hacer preguntas, My jsme se teďka delší dobu zamýšleli nad tím, jak Ježíš dává otázky lidem. esta noche vamos a ver sí algunas pequeñas preguntas, pero también algunas repeticiones. A dnes opět budeme vidět některé otázky, ale také i některá opakování. Sabemos que cuando el autor nos quería decir algo y quería poner énfasis, importancia en esto, Když autor chce dát důraz na něco, o čem píše, no habían marcadores en esa temporada, entonces se usaba la repetición para resaltar el texto. tehdy nebyly zvýrazňovače, takže se používalo to, že to, co bylo důležité, se zopakovalo dvakrát. En esta noche vamos a ver un profeta. A dnes večer tedy budeme přemýšlet o dalším božím prorokovi. Es un profeta tal vez poco conocido A je to prorok, který je možná málo známý. y es un profeta que nosotros encontramos en la Biblia como profeta menor. V Biblii se nazývá malý prorok. La diferencia entre profetas mayores y profetas menores A ten rozdíl mezi malými a velkými proroky es sencillamente en el número de capítulos. samozřejmě je v tom, kolik má kapitol. Algunos profetas como Abdías, algunos como tienen pocos capítulos, se les conoce como profetas menores. A protože mají prostě menší počet stránek a kapitol, tak jim říkáme malí proroci. Pero no es porque son más importantes que otros. Ale není to tím, že by byli méně důležití než ti ostatní. Discúlpame, no me viene la palabra. Es como sencillamente darle la prioridad y llamarlos en esta manera solamente a los profetas mayores por el número de capítulos grande que ellos tienen. Ve skutečnosti jejich poslání a jejich poselství je velmi důležité a nezáleží na množství kapitol. Hay, por ejemplo, un profeta que se llama Abdías. Takže budeme se zamýšlet nad některými. Dám příklad třeba Abdiáš. Y él solamente tiene un capítulo, pero ese capítulo es un capítulo de fuego. A on má jednu jedinou kapitolu, ale to je prostě kapitola, která hoří ohněm Boží moci. Entonces ahí ningún profeta es más importante que el otro. A tak nemůžeme říct, že jeden prorok je důležitější než druhý. En esta noche vamos a conocer uno de esos profetas menores. Dnes si tady budeme povídat o jednom z těch malých proroků. Así como Elías aparece del nada. Tak jako Eliáš se objevuje z ničeho nic. Y es un profeta que encontramos casi a las finales del Antiguo Testamento. A to je prorok, kterýho nacházíme téměř na konci Starého zákona. Y tiene mucho que ver con el templo. A Ageus, ten má hodně co dočinění s chrámem. ¿Dijiste ya el nombre? Okay. Já se omlouvám. Ya Janinka les dijo el nombre. A já jsem asi řekla už jméno tady tohoto proroka. Es un profeta famoso por la reconstrucción del templo. A je to prorok, který je známý tím, že v jeho době se stavěl chrám. Y no sé si se los dije, pero yo soy un apasionado de los nombres bíblicos, de la etimología de estos Nevím, nombres. jestli jsem vám to říkal, ale moje taková vášeň je sbírat významy jmen, hlavně těch biblických jmen. Y Hageo quiere decir festivo, un día de fiesta. A Ageus to chce říct den oslavy. Probablemente se dice que él nació en un día de fiesta. Pravděpodobně se tím chce říct, že on se narodil v nějaký den svátku. Aún lo que él tenía de contar, pues no era como tan... Lo que él tenía que contar, pues no era como de tanta fiesta en realidad. Digo que era como irónico. I když to, co vlastně měl přinést lidem jako poselství, nebylo zase tak sváteční, nebylo to k oslavě. Aquí entonces dijimos que Ageo aparece del nada. Ageus se tedy opět objevuje odnikud.
Habían ya pasado bastantes años de la reconstrucción del último templo de Salomón. Už prošlo mnoho let od té doby, co se stavěl Šalamounův chrám. El pueblo empieza a reconstruir nuevamente el templo. Lidé se snaží ho opět v jeho době zrekonstruovat. Aquí vemos algunas imágenes Tady můžete pozorovat některé obrázky. mientras ellos están reconstruyendo el templo. Zatímco se snaží stavět ten chrám, Y el problema es que ellos encuentran algunos obstáculos problém byl v tom, že nalezali řadu obtíží a překážek. y deciden tristemente de parar con los trabajos. A tak se rozhodli, že s tou prací přestanou. Entonces el Señor manda a este profeta. Pán Bůh, který jim posílá proroka Agea, También vamos a ver que es un contemporáneo de Zacarías. a on je také vlastně současníkem Zachariáše. Y vemos cómo este profeta a través de Dios anima al pueblo a reconstruir nuevamente su templo. A tak vlastně Pán Bůh skrze tohoto proroka povzbuzuje boží lid, aby znovu ten chrám postavil. Y vamos a leer, me gustaría que me puedan acompañar en esta lectura. A tak bych rád, abyste si spolu se mnou otevřeli Bibli. Vamos a leer el capítulo 1. Budeme číst Agea v první kapitole. Del 1 al 5. A budeme od prvního Capítulo 1, do 5. verše. del 1 al 5. Ageus první kapitola a budeme číst od Ageus kapitola první a Del 1 od al 5. prvního do 5. verše. V 2. roce vlády krále Daria, prvního dne 6. měsíce, stalo se slovo Hospodinovo skrze proroka Agea k judskému místodržiteli Zerubábelovi a k veleknězi Jošuovi, synu Josadákovu. Toto praví Hospodin zástupů. Tento lid říká, ještě nepřišel čas k budování Hospodinova domu. I stalo se slovo Hospodinovo skrze proroka Agea. Je snad čas k tomu, abyste si bydleli v domech vykládaných dřevem, zatímco tento dům je v troskách? Není toto, praví Hospodin zástupů. Nyní to praví Hospodin zástupů. Vezměte si to k srdci a své cesty napravte. Hasta el 5 le dice, Sí, ¿no? hasta el 5. Muy bien, en el versículo 5 Jesús, en el versículo 5 Dios A tak Pán Bůh v tom 5. verši les va a decir por 4 veces, 4krát říká, meditad bien sobre vuestros caminos. vezměte si k srdci své cesty. Entonces, aquí vemos A tady vidíme, cómo después de 16 años de stop, que no habían reconstruido más, poté co 16 let nic nestavěli, el pueblo solamente estaba pensando en sus casas y había abandonado la construcción del templo. lidé prostě jenom přemýšleli o svých domech, o svých zahradách a úplně opustili stavbu chrámu. Sino que de ahora en adelante vamos a encontrar algunos reproches que Dios les hace a ellos. A tak vidíme určité výčitky, které jim Pán Bůh dává. Y vamos a ver cómo lo podemos aplicar también en nuestras vidas espirituales. Pojďme se podívat, jak to také můžeme aplikovat v našich duchovních životech. Vamos a ver si nosotros seguimos cometiendo algunos errores que ellos hicieron Jestli pak my také neděláme podobné chyby, jaké dělali oni. y cómo lo podemos aplicar también en un tema de recuperación bíblica. A jak bychom to mohli aplikovat v tom procesu naší obnovy biblické? Sabemos también que es fácil distraernos cuando enfrentamos obstáculos del plan de Dios. Není to i u nás běžné, že když vidíme překážky v tom božím díle, tak jako máme tendenci opustit ty boží plány? También sabemos que es tentador seguir el camino más cómodo. Vždycky je to pokušení, že? Jít si po té pohodlnější cestě. Y vamos a ver, pues, cuánto les hubiera podido costar al pueblo de Israel. A uvidíme, kolik to vlastně stálo izraelský lid. Vamos a ver algunos versículos solamente. Podíváme se tedy na některé verše. Vamos a leer desde que dice, sembráis mucho, desde el versículo 6 Budeme číst hasta el versículo 9. od 6. verše. Sejete mnoho a sklízíte málo. Jen jeste, nenasytíte se. Jen pijte, žízeň neuhasíte. Jen se oblékejte, nezahřejete se. Kdo se dává najmout za mzdu,
ukládá ji do děravého váčku. Stasíte? No, hasta 9. Toto praví Hospodin zástupů. Vezměte si k srdci své cesty, vystupte nahoru, přivezte dříví a budujte dům. V něm budu mít zalíbení, v něm se oslavím, praví Hospodin. Pachtíte se za mnoha věcmi a máte z toho málo. Co přinesete domů, já rozevěji. Proč se to děje? Je výrok Hospodina zástupů, protože můj dům je v troskách, zatímco vy se staráte každý jen o svůj dům. Hasta el 9. Ujú. Ok. Estos versículos parecen un poco tristes. Tyhle verše se zdají trošku smutné, že? Parece como un sentido siempre de insatisfacción. Jakoby stále ty lidé cítili určité nenaplnění. Sembráis mucho, pero recogéis poco. Zaseváte mnoho, ale sklidíte málo. Tenéis sed, pero no te satisface la sed. Máte žízeň, ale nenasytíte se vodou. Y otras palabras de este sentido, ¿no? A jiná slova v tomto významu, že? Aquí sabemos que Ageo, aquí discúlpame, el Señor los está haciendo reflexionar una vez más. Tady vidíme, že Pán Bůh skrze Agea znovu působí na lidi, aby se nad sebou zamysleli. Cuando en el versículo 5, nuevamente, después de 4 veces, A v tom 5. verši opět znovu jim připomíná, vezmete si k srdci své cesty. le dice, meditad bien sobre vuestros caminos. Dobře přemýšlejte o vašich myšlenkách a plánech. Aquí el Señor los está poniendo delante de su realidad. A tady je Pán Bůh znovu staví před svou realitu. Es una pregunta irónica que Dios le hace, no para juzgarlo, sino para hacerlo reflexionar en manera profunda. A Pán Bůh jim znovu dává takovou téměř ironickou otázku, ne proto, aby je odsoudil, ale aby je přivedl znovu k tomu, aby se nad sebou zamysleli z hloubky. Una vez más, Él hace una pregunta, A znovu s tím klade tuto otázku, pero sin esperar la respuesta. aniž by očekával na ní odpověď. Y este es un buen principio de coaching, una vez más. A to je opět velmi dobrý princip coachingu. También les dice al pueblo que ellos comen, pero como que quedan siempre con hambre, no se sacian. Jakoby jim znovu říkal, vy jíte, ale vy se nenasytíte, stále máte hlad. Y esto tiene una enseñanza profunda para nosotros. A to má pro nás velmi důležitou lekci. Cuando nosotros ponemos nuestro yo en el centro, el yo al centro, Když dáme to své já do centra, staráme se jen o sebe, vemos aquí como una vez más realmente no llegamos a tener esa satisfacción completa. tak opět vidíme, že stejně nejsme naplněni. Vemos que aún nuestra casa está bien ordenada y bien construida. A i když náš dům může být v pořádku postavený, uklizený, eso no nos va a dar paz. tak nám to stejně nedá ten vnitřní pokoj. Porque la casa de Dios está en ruina. Protože Boží dům je v ruinách. Saben, en mi país, en Colombia, Víte, v mé zemi, v Kolumbii, yo he conocido muchos, no muchos, pero algunos sicarios. znám některé nájemné vrahy. La mayoría de ellos eran muy jóvenes. Někteří z nich jsou dost mladí. Ellos mataban por muy poco dinero a veces, en realidad. Oni v podstatě zabíjejí lidi jenom kvůli trošce peněz. Probablemente en Europa, no que es un argumento bonito, pero probablemente en Europa pagarían 50 veces más de lo que pagan allá. Tady v Evropě by jim platili určitě 50krát více než to, co si nájemný vrah vydělá tam. Y estas personas que matan por dinero en Colombia, A tady tito lidé, kteří zabíjejí kvůli penězům, no solamente están arriesgando mucho su vida personal, v Kolumbii nejenom, že riskují svůj vlastní život, sino que realmente no están ganando tanto. ale ve skutečnosti ani za to nedostávají nic moc. Ellos cumplen solo una necesidad y ya después se encuentran en la misma situación. Naplní možná jednu svoji potřebu a pak jsou zase hladoví. Su paz es siempre cada vez, su paz es siempre menos y menos. Pokaždé, když někoho zabijí, tak ztrácí pokoj No encuentran satisfacción ya en nada.
a už potom nejsou schopní se radovat z ničeho. Pueden tener algunas cosas de lujo, pero cada día están arriesgando su vida y también su paz. Můžou mít možná něco luxusního kolem sebe, ale každý den riskují svůj život a ztrácí svůj pokoj. Y es algo triste, A je to něco smutného, porque aquí vemos también que estos habitantes tenían una situación similar. protože u Agea vidíme, že ti lidé, kteří se zajímali o své domy, byli v podobné situaci. Cada uno estaba solamente pensando en sus cosas, en su casa. Každý se zajímal jenom o ty své priority, své věci, své domy. Estaban descuidando de seguir con el templo o que la orden de Dios que les había dado, la obediencia. A oni vlastně se neřídili tím příkazem božím, který jim dal, aby na první místo si dali boží dílo a boží dům. Y uno podría decir, sí, pero si una persona está pensando en su casa, está progresando y debería estar contento. Tak přece si člověk myslí, tak když už měli možnosti postavit svoje domy, tak už by přece chtěli dělat něco pro Pána Boha. Pero vemos que esto no estaba pasando acá. Ale to se tam nedělo. Por eso seguían con esta insatisfacción continua. A právě proto měli stále ten nedostatek, stále nebyli naplněni. Hasta que después Ageo, a través del Espíritu Santo, Až poté Ageus a duch boží skrze něj, bien usado potentemente vlastně duch boží si ho tak mocně použil, para poder cumplir el mandato de Dios. aby se nakonec podařilo splnit ten boží příkaz. Y yo les tengo una pregunta. Takže bych se vás rád zeptal. Ustedes saben del Antiguo Testamento. Znáte ze Starého zákona? Hay dos profetas en particular Byli tam dva takových zvláštní proroci, que su mensaje tuvo mucho éxito. jejichž poselství mělo velký úspěch. No quiere decir que los otros no, pero en particular estos dos tuvieron mucho éxito en el Antiguo Nechci Testamento. to říct, že ti ostatní by neměli úspěch, ale tihle dva proroci měli velký úspěch. Para que me puedan entender mejor, Abyste mi lépe porozuměli, Jeremías no tuvo éxito. Jeremiáš neměl úspěch. Llevaba un mensaje de parte de Dios, pero nadie lo escuchó. Nesl takové poselství od Boha, ale v podstatě nikdo mu nenaslouchal. ¿Y quién en el Antiguo Testamento encontramos que su mensaje fue recibido? A kdo ve Starém zákoně, koho tam nacházíme, jehož poselství nebylo přijato? Dos profetas. Dva proroky. A bylo přijato. Děkuji. Mhm. ¿Qué dijo? Tak, no, so, okay. Aha. Takže kteří byli ti úspěšní, jejichž poselství bylo přijato velice úspěšně? Jonas? Jonás. Jonas, ano. Excelente. ¿Y el otro? Výborně, výborně. A ten druhý? Lo acabamos de ver. Cože? Ageus? Exacto. Výborně, byl to Ageus. Contra ogni idea que se estaba creando. Al inicio, pues, nadie lo pensaba. A i když ze začátku nikdo si nemyslel, že bude mít takový úspěch, Los habitantes parecían desanimados. protože se zdálo, že ti obyvatelé té říše, když už se vrátili tady z toho zajetí, takže už ztratili veškerou chuť něco dělat. Estaban poniendo tantas excusas diferentes para no seguir con los trabajos. Měli tolik výmluv, proč nemůžou pokračovat v té stavbě chrámu. Pero después del mensaje de Ageo se animaron y empezaron a construir el templo. Ale po tom úžasném povzbudivém poselství, které Ageus jim předal, tak se znovu nadchli a znovu začali ten boží chrám stavět. Entonces nosotros vamos a dividir esta noche en 3 puntos. En realidad ya uno lo tocamos. Takže pojďme se podívat na takové 3 hlavní body z Ageova poselství, i když ten jeden už jsme si vysvětlili. El primero tiene que ver con el versículo 5, o sea, meditad bien sobre vuestros caminos. To je právě poselství toho 5. verše, které říká, dobře přemýšlejte o vašich cestách. Y dijimos que es un examen que nos llama a la realidad. Můžeme říct, že je to taková diagnóza, naše zkouška, abychom zjistili, jak jsme na tom v realitě. Entonces aquí vemos cómo las cosas pierden su equilibrio cuando nosotros nos ponemos en el centro. A vidíme, jak se všechno vymkne z rukou a nemáme tu vyváženost, když své vlastní zájmy upřednostníme. Pero ya después, no sé si ustedes se acuerdan, en el capítulo 2,
Možná, že si vzpomenete, co Ageus píše v 2. kapitole. vemos que ellos logran construir este templo. Vidíme, že oni tedy začali stavět. ¿Y quién se acuerda A kdo si vzpomínáte, cuál fue la reacción de estos ciudadanos cuando lo vieron, de los habitantes? jaká byla reakce těch obyvatel toho kraje, když viděli, že chrám se dokončuje? A ellos quejaban. Ujú. ¿Por qué se quejaban? Muy bien, Irina. A proč? Proč si na to stěžovali? Ellos no quisieran que esto va a ser construido, ellos tuvieron fueron celosos, ¿De qué cosa? que ellos van a tener el templo y los indígenas, ¿no? ¿Los qué? Los cercanos, los samaritanos. No, no era por eso. Ajá. Porque ellos casi lloraban cuando vieron el nuevo templo que Ah. construyeron con Ageo. Takže ve skutečnosti ta situace byla taková, že ti lidé téměř plakali, když viděli, jak byl dokončen ten chrám. Ale proč plakali? Z radosti nebo ze smutku? Lloraban del tristeza. Exacto, de la Ajá. tristeza, pero ¿por qué cosa? A kvůli čemu? Z čeho byli smutní? Ajá. Porque ellos vieron antes cómo Exacto. fue la gloria del templo primero. Algunos que todavía seguían en vida Přesně tak. Někteří z nich, kteří už tedy ještě pamatovali, jak krásný byl ten první chrám, vieron la diferencia en el viejo templo de Salomón con este templo nuevo. a viděli ten rozdíl toho starého Šalamounova chrámu a tady tohoto nového chrámu. Vieron cuánta diferencia había entre los dos templos y se pusieron a llorar. A když viděli, jak tenhle je daleko pokornější a menší, tak z toho plakali. Sino que no creyeron, Ale nevěřili el Señor les había hablado claro a Pán Ježíš jim jasně říká, y les había dicho que este templo iba a ser todavía mejor del templo de Salomón. Bůh jim to říká, tento chrám bude ale daleko slavnější než ten Šalamounův chrám. Esto lo dice en el versículo 9. To čteme v 2. kapitole a 9. verši. No sé si lo quiere leer, capítulo 2, Ujú, versículo ujú. 9. Tam čteme, Dice la gloria Sláva- postrera de mhm. esta. sláva tohoto nového domu bude větší nežli prvního, praví Hospodin zástupu, a na tomto místě budu udílet pokoj. Je výrok Hospodina zástupu. Y también, entonces aquí vemos que Dios ya les había dicho, ya les había dado esta promesa, A tak tady vidíme, že Pán Bůh jim dává tady to nádherné zaslíbení. pero ellos seguían no creyendo del todo. Ale oni stále tomu nedokážou uvěřit. Pero me gustaría también leer el 4 porque es un versículo clave, A když se podíváme do 4. verše, to je přímo cuando klíčové. dice esfuérzate, Zerubabel. Ese. Buď rozhodný Zerubábeli, je výrok Hospodinův. Buď rozhodný veleknězí Jošuo, synu Josadákův. Buď rozhodný všechen lidé země, je výrok Hospodinův. Dejte se do díla, neboť jsem s vámi, je výrok Hospodina zástupů. Aquí Dios les está diciendo, ustedes tienen que ser fuertes porque yo voy a estar con ustedes. Tady Pán Bůh říká, musíte být silní, protože jsem slíbil, že se k vám vrátím, že budu s vámi. Y el nuevo templo no es nada en comparación al nuevo que estamos por hacer. Říká jim, nebojte se, tady ten nový chrám bude daleko větší než ten předchozí. Y en pocas palabras también le estaba diciendo, Jinými slovy jim říká, no desprecien los pequeños días. nepohrdejte dny malých začátků. Dios no está haciendo comparación con tu inicio, Pán Bůh neporovnává tvůj život s tím, jak jsi začal. no está haciendo la comparación con los días gloriosos de otro. Neporovnává tvůj život se slavnými dny jiných významných lidí. Hay personas que, como en el tiempo de Ageo, sufrimos de desánimo, Jsou lidé, kteří i dnes, tak jako v době Agea, trpí hodně z malomyslnění. tal vez por muchos años de una adicción, Možná mají za sebou roky bojů, závislostí, bojů se starými hříchy. hemos perdido nuestra casa, hemos perdido nuestras relaciones con nuestros hijos o con alguna esposa, Ztratili možná své domy, ztratili svou rodinu. pero aquí Ageo, Ale Ageus tady en el versículo 9 nos está diciendo, v 9. verši říká, mira que Dios está honrando los pequeños inicios. že Pán Bůh si No lo ctí vas a encontrar. ty
ty dny těch malých začátků. sino que a veces a nosotros los pequeños inicios nos asustan. Nás někdy ty malé začátky straší, děsí. Cuando nosotros tenemos que reconstruir nuevamente nuestra vida, Když třeba máme znovu postavit náš život, podemos tener esa tendencia que tuvieron los habitantes del tiempo de Ageo, můžeme mít tu tendenci takovou, jako ti lidé v období stavby chrámů za Agea. decir, pues, hay mucho trabajo de hacer, entonces sigo con mis cosas. Možná si řekneme, ale v božím díle je tolik práce a to vypadá, jako by se nic nestihlo, radši si budu dělat jenom svoje věci. Pero vimos en este capítulo sobre todo que más pensamos en nuestras cosas, Ale tady v té kapitole jsme viděli, že čím více soustředíme na sebe a máme sebe v centru, más este sentido de insatisfacción y vacío espiritual sigue y sigue más fuerte. tím více máme ten pocit neuspokojení a duchovní prázdnoty. Entonces, el segundo punto que vimos acá Takže druhý bod, který jsme tady viděli u es Agea, Dios honora los pequeños inicios. je, že Pán Bůh si váží každého malého začátku, když jdeš vpřed. Y si ustedes van en el otro capítulo, en el otro libro, está después de 2 páginas, Šli dál, ještě za Agea, asi 2 stránky později, vamos a encontrar el contemporáneo de Ageo, que es Zacarías. tak najdeme současníka Agea a tím byl Zachariáš. Y en el versículo 10 vamos a leer solamente la primera parte del versículo. A budeme číst v 9. verši první část. Dice, ¿por qué los que menosprecian es solamente ese pedazo? Takže jenom ten kousíček, primer kapitulo, ¿verdad? Sí, no, Ajá. capítulo 4, versículo Kapitolo 10. 4. Takže 4. kapitola a tam 9. Capítulo 4, 10. versículo verš. 10, solo la primera parte, cuando dice el día de las pequeñeces, Ajá. solo ahí. A kdo pohrdal dnem malých začátků, radostně bude hledět na olovnici v ruce Zerubábelově. Que dice, ¿por qué menospreciaron los? Sí. Ok, muy bien. Entonces aquí también Zacarías nos está diciendo, Takže tady také Zachariáš vlastně říká, ¿por qué están menospreciando? proč tak pohrdáte? Que dice, ¿por qué están despreciando el día de las pequeñas cosas? On říká, že ti, kteří pohrdali těmi dny malých začátků, budou radostně hledět na to, jak to vlastně dopadlo. Por eso dije que íbamos a ver si tenemos lados que se parecen a ellos. Takže vidíme, že jsou tady podobné strany, podobná poselství. Hoy nosotros nos pudiéramos preguntar, Dneska bychom se mohli zeptat, ¿tienes miedo en volver a recomenzar? máš strach z toho začít znovu? ¿Piensas que ya todo es muy tarde? Myslíš si, že už je moc pozdě? No es como antes, no es más como antes. Že už nikdy nemůžeš mít tak krásný život jako předtím? El profeta Ageo, pero nos dice, Ale prorok Ageus nám říká, empieza de nuevo conmigo začni znovu a začni se mnou tentokrát. y esto va a valer de más de lo que tal vez habías construido A antes. to bude mít pro tebe daleko větší hodnotu, než to, co jsi stavěl předtím a beze mě. No tengas miedo, una vez más, de los pequeños comienzos. Znovu, neboj se toho malého začátku, krok za krokem porosteš. Y también en el versículo y también en el capítulo 2 de Ageo nos dice, sean fuertes porque yo voy a estar con ustedes. A jak jsme četli v 2. kapitole Agea, buďte silní, protože já budu s vámi. Y así fue, la promesa fue cumplida. A tak to také bylo. Pán Bůh naplnil toto své zaslíbení. Todas esas personas que tenían, que se pusieron a llorar y que estaban desanimadas, Všichni ti, kteří plakali a byli z toho zmalomyslnění, vieron con sus ojos como Dios mejoró y cumplió esa promesa. viděli, jak Pán Bůh naplnil tady toto zaslíbení. Entonces, esta es una pequeña enseñanza sobre la recuperación. A to je pro nás velmi důležitá lekce, co se týká naší obnovy. El problema no era la construcción, Problém nebyl ta stavba. aquí había un problema de corazón. Ten problém byl v jejich srdci. Habían dejado las cosas de Dios Protože oni zanechali boží o las věci, habían postergado. anebo odkládali ty boží věci. Después de la casa, después del trabajo, después de la seguridad. Po jejich vlastním domě, po jejich vlastní práci, po jejich vlastní bezpečnosti. Ahí tal vez voy a empezar nuevamente. Teprve tehdy
začali přemýšlet, proč jim to nedává smysl, proč je to nenaplňuje. Pero Ageo llega ahí nuevamente y nos A dice, proto Ageus znovu přichází a říká, si Dios lo vas a poner como un después, pokud je Bůh až po těch vašich ostatních záležitostech, todo el resto, tak, todo el resto se va a poner tak všechno to ostatní vám nikdy nebude stačit. como si nunca, como si nada fuera lo suficiente. Budete stále se cítit nenaplnění. Ageo, este profeta festivo de la fiesta, A tak Ageus je v podstatě prorokem slavností. nos recuerda también en esta noche a nosotros A také i nám dnes připomíná, que cuando volvemos a poner a Dios al centro, že když uděláme tu prioritu, že Boží království a Boží záležitosti si dáme na první místo, la vida vuelve a ser una fiesta, tak náš život znovu bude oslavou. jugando siempre con su nombre, ¿no? Vždycky si můžeme hrát s těmi jmény těch božích hrdinů. Y primero es un trabajo duro sin fruto. Samozřejmě, že nejdřív nás čeká tvrdá práce, dříve než uvidíme ty výsledky. Pero si seguimos esforzándonos como estos habitantes, Ale pokud to nevzdáme a půjdeme stále vpřed v plnění toho úkolu, který nám Bůh dal, la cosa maravillosa tak to úžasné, co es que nuestro nuevo inicio je, že ten náš nový začátek puede ser todavía mejor může být ještě lepší. de lo que nosotros pensábamos, ya di mi mejor, ya pasó lo mejor de mi Než vida. o tom, co jsme si dříve myšleli, že jsme si říkali, tak to nejlepší už mám za sebou. Y este fue el error que hicieron en los tiempos de Ageo. A to byla chyba, kterou udělali obyvatele v době Agea. Pensaron que ya lo mejor había pasado, Mysleli si, no, to nejlepší už máme za sebou, que ya la destrucción estaba hecha. už je to všechno tady zničené, Entonces dijeron, ¿sabes qué? Como ya las cosas fueron así, nunca va y no va a volver lo mejor. protože všechno je to tady tak zničené a už to tak zůstane a nikdy už se to nezlepší. Voy a dedicarme a lo que más me da placer o lo que más me gusta. Budu raději se zaměřovat na to, co mě fakt dává požitek a co se mi líbí. Pero entendimos en esta noche Ale my jsme dneska večer porozuměli, que si nosotros excluimos Dios de nuestra vida, že když vyloučíme Boha z našich životů, nada será lo suficiente. nic nebude nám stačit, nic nás nenaplní. Ni una casa hermosa, Ani když budeme mít krásný con dům, tantas piezas, bien adornada, bien ordenada. s tolika patry a s tolika krásnými pokoji. Y me gustaría leer el penúltimo texto, Tak vám chci na závěr přečíst text. leer uno de los dos salmos que escribió Salomón. Jeden z těch dvou žalmů, které Šalamoun napsal, Salomón escribió solamente dos salmos. on totiž napsal jenom 2 žalmy. Y ya que estamos hablando de casas, A protože mluvíme o domech, vamos a leer el Salmo 127. budeme číst žalm 126 127, solo el versículo 1. a 127 a tam první verš. Solamente el versículo 1. Jenom ten první verš. Nestaví-li dům Hospodin, nadarmo se namáhají stavitelé. Nestřeží-li město Hospodin, nadarmo bdí strážný. El 2 también habla de construir. Nadarmo vstáváte nebo vysedáváte, jíte chleb trápení, zatímco Bůh dopřává svému milému spánek. No es sobre la comida y sueño que no Pero te si Dios no edificara tu casa, ¿no es ese? es el primero. Pero sí, pero lo Ajá. leíste. Sí. Ok, está Correcto. bien. Ujú. Aquí, ¿qué nos está diciendo? Takže co nám tady říká o té stavbě toho města? Pán Bůh? Nosotros podemos hacer grandes planes, Můžeme mít velké plány, tener grandes posesiones, můžeme mít velký majetek, habernos distraído como hicieron en los tiempos de Ageo. ale můžeme být Habernos úplně distraído. rozptýlení něčím jiným. Pero ¿qué nos está diciendo Salomón acá? Ale co nám tady říká Šalamoun? Si Dios no edifica tu casa, Pokud Hospodin nestaví tvůj dům, en vano vas a construir. nadarmo se namáháš jako Y stavitel. esto lo podemos aplicar también con una relación. A to můžeme také aplikovat na určitý vztah. Yo he conocido hombres o mujeres Já jsem znal muže a ženy, que han hecho de todo para estar en pareja, para construir una relación. kteří se snažili všelijak možně spravit svoje manželství, Han dejado trabajos, han dejado amistades, opustili práci, opustili přátelství, han renunciado a casas también. vzdali se domů,
Hay gente que se ha escapado también, Jsou také lidé, kteří utekli. pero una vez más el Salmo nos dice, Ale Pán Bůh nám říká v tomto žalmu, si Dios no edifica y no está en esta relación, jestli Pán Bůh nebuduje a není v tomto vztahu, puedes hacer lo que quieras, můžeš dělat, co chceš, pero vas a trabajar en vano. ale budeš to dělat zbytečně. Y esto también lo podemos aplicar, como ven, en otros aspectos. A toto také můžete aplikovat, tak jak vidíte, i v jiných aspektech. Una vez más entendemos cómo la bendición de Dios A znovu můžeme vidět, jak to boží požehnání, y cómo ponerlo al centro, když si Hospodina a jeho záležitosti dáváme do centra, nos da ese gozo, esas fuerzas para hacerlo mejor, tak nám dá tu přidanou hodnotu té radosti a toho, že ještě i náš život se zlepší. y la obediencia a Dios siempre dará el máximo de resultados. Protože budeme-li věrní Pánu Bohu a jeho požadavkům, tak vždycky dosáhneme daleko více, než když si jdeme svou vlastní cestou. En esta noche, primero de ver el último texto, A tak dnes večer, tengo la última pregunta. dříve než vám přečtu závěrečný text, mám pro vás poslední otázku. Esta es la última de acá. Ve kterém chrámu svého života jste si řekli, ještě není čas? A mezi tím, jaký dům dokončujete? ¿En qué área de nuestra vida entonces Tedy v které oblasti našeho života todavía hemos dicho no ha llegado el tiempo? jsme si řekli, no, ještě nenastal čas. Mientras tanto, pero Zatímco ale seguimos distrayéndonos, se necháme odvádět pozornost, buscando excusas, todos estamos incluidos acá. Hledáme- No es un juzgar. hledáme výmluvy, v tom jsme všichni na tom stejně, to nikoho nesoudíme. A mí solamente me gusta hacer reflexionar y no juzgar. Já pouze chci, abychom se zamysleli, nikoho nesoudíme. ¿En qué área de nuestra vida o en qué problema Které oblasti našich životů, v kterém problému todavía seguimos diciendo no ha llegado el tiempo? stále ještě říkáme, no ale ještě nenastal čas, abych se celé odevzdal. Y mientras tanto, esa área puede ser la área espiritual, A zrovna v ten čas, právě ta oblast, může to být i duchovní oblast, se está destruyendo o está en ruina como en el templo del profeta Ageo. je v podstatě tak zanedbaná a tak zničená, jako stavba chrámu v době Agea. Pero como siempre quiero terminar con algo bonito, Ale já bych raději zakončil naději. con una esperanza, Ujú. con una esperanza, ya lo dijiste, ¿ok? Y les voy a compartir mi segundo texto favorito de la Biblia. Tak vám chci říct, jaký je můj druhý nejoblíbenější verš v Bibli. Entonces tenemos que ir a Job, Pojďme se podívat do Joba. tenemos que ir en el libro de Job, Takže v Jobovi, aquí yo lo tengo, espero que sea la versión correcta. Vamos en el capítulo 8, a půjdeme do 8. kapitoly vamos en el capítulo 8, versículo 7. a tam do 7. verše. Primero de leerlo, acordémonos Nezapomeňme, que estamos hablando že hovoříme, que si somos obedientes a Dios en un nuevo comienzo, že pokud jsme věrní Pánu Bohu, posloucháme ho a začneme s ním znovu, y pensamos que ya lo mejor de nosotros ya pasó, a přesto si říkáme, no to nejlepší už máme za sebou. acordémonos Tak nezapomeňme de este texto. na tady tento verš. Ok, aquí, Ocho? capítulo 8, versículo 7. 7. Mira, Pa- pero primero de leerlo, Ajá. miramos si es este. Dice, lo que eras antes es, mira a ver si es ese. Aha. Ok, léalo, Que por tu favor. vy jste antes. Sí, Aha. exacto. Aha. Pakli toho, co jsi měl prve, bylo málo, převelice vzroste, co budeš mít potom. Aquí en español yo no sé si, porque no entiendo vuestra lengua. Nerozumím přesně, jak to tam máte v češtině. Aquí en español es muy, pero muy directo. A tady ve španělštině je to tak přímo řečeno. Y aquí nos está diciendo, A říká se tu. lo que tú eras antes, lo que tú eras antes, To, co ty jsi byl předtím, es muy poca cosa to je tak málo en comparación a tu magnífico futuro. v porovnání s tvou fascinující budoucností. Entonces, este texto es mi esperanza para cada uno de nosotros que estamos acá. A tento verš je pro mě velkou nadějí a také věřím, že pro vás. Yo sé que tenemos la tendencia de pensar
Já vím, že máme tu tendenci přemýšlet. y decir tal vez ya tengo 40, 50, 60 años, Možná mám 40, 50, 60 let. ya lo mejor de mí pasó, de mi vida ya pasó. To nejlepší z mého života už je za mnou. En mi juventud ya hice lo que tenía que hacer. En mi juventud ya hice lo que tenía que hacer. Dospívání nebo v mém mladém věku jsem už udělal to, co jsem měl udělat, splnil jsem poslání. Pero tenemos que reflexionar Ale potřebujeme se zamyslet, si hemos excluido Dios de estas decisiones. jestli jsme náhodou z těch našich rozhodnutí nevyloučili Boha. Y si no nos ha gustado pues nuestra vida hasta hoy, A jestli se nám nelíbí náš život a ta jeho kvalita až do dneška, no tengamos miedo de los pequeños comienzos, tak nemějme strach z malých začátků. pero esta vez sin excluir la obediencia a Dios Ale tentokrát bez toho, že bychom vyloučili poslušnost o Boha. el querer postergar A nebo to, že bychom chtěli stále něco odkládat. o peor excluirlo. A nebo to prostě úplně vyloučit. Entonces este versículo de Job 8:7 Takže Job 8.7, se lo dedico con mucho cariño de mi parte, já vám ho chci věnovat jako takovou vizi, moto recordándoles, a z mého srdce, aby vám připomínal, recordándoles que es mi versículo preferido že to je prostě můj skoro nejoblíbenější verš. y es lo que deseo para cada uno de ustedes. A je to to, co přeju každému z vás. Tu pasado es bien poca cosa Aby ta vaše minulost, přesto jak byla krásná, byla jenom maličká ve srovnání s en tím, comparación a tu magnífico futuro. jak fantastická bude tvá Y budoucnost. que en este futuro de cada uno de nosotros en esta noche A kéž ta budoucnost pro každého z nás tady, podemos tener ese ánimo que Ageo dio ať můžeme mít to nadšení a tu důvěru, jakou měl i Ageus. para poder tener ese comienzo mejor del que teníamos antes. Abychom měli tohle povzbuzení, že tento začátek bude začátek něčeho lepšího, než toho, co bylo předtím. Dios les bendiga una vez más. Ať vám Pán Bůh mocně žehná. Vivimos en un mundo lleno de oscuridad, solo vemos dolor y maldad. Ya estaba dicho, el amor se enfriará, todo indica que el fin cerca está. Hay que levantarnos sin avergonzarnos y reflejar a Jesús. Hay que ser valientes, fieles, diferentes en la oscuridad. ¿Qué tal, amigo? Te saluda Freyman Camilo. Ahoj kamarádi, zdraví vás Kamil Frejman. Mám radost, že vás mohu pozdravit z Centra zdraví a školy Archa a mám pro vás pozvání. Máte pocit, že jste se narodili pro něco víc? Že tento svět není vaším domovem? Žijeme v časech konce a Bůh volá mladé lidi, aby v něj nejen věřili, ale aby se připravili. V těchto posledních dnech Bůh zjevil, že vztyčí venkovské základny, jednoduchá místa v přírodě, kde se formuje charakter, aby lidé byli připraveni pevně stát. Není to teorie, je to příprava na přežití v nelehké době a příprava na službu. Na škole Archa pro misionáře se nejen dozvíte mnoho praktického, ale hlavně budete to žít. Čeká vás například soběstačné zemědělství, terapeutické masáže, vodoléčby, bylinky, detoxikace, různá řemesla, jazyky s rodilými mluvčími, Bible, zdravotní služba, proroctví a jiné. Po absolvování budeš připraven jako poradce pro zdravý životní styl, lektor, kuchař a cvičitel, získáš akreditovaný diplom z masáže, který tě opravňuje i vést cvičení a poradenství. Nemáš finance? To není překážka. Náklady na studium můžeš uhradit pár měsíci praxe navíc, protože zde ta nejcennější věc není to, co máte, ale vaše ochota.
Zajímá vás něco více o naší škole a Centru zdraví? Jsme služba, která podporuje církev. S nikým nesoutěžíme. Studujeme, abychom mohli posilovat jeden druhého v úkolu, který nám Kristus svěřil. Neškolíme jen studenty, ale misionáře. Neučíme se jen praktické dovednosti, ale budujeme charakter pro Krista. Čas se krátí. Otázkou není, zda tě Bůh volá. Otázkou je, zda odpovíš. Dnes můžeš zůstat stejný, nebo se můžeš zvednout a připravit se na jasně se blížící dobu konce. Misijní škola Archa není to jen místo, je to archa přípravy. Registrace je otevřena na info@zdravíarodina.cz. Kontaktujte nás nyní, telefon 732 267 771. Počet míst je omezený. Připrav se sloužit. Připrav se vytrvat vítězně s pohledem na Kristův kříž až do konce. Tenemos el gran privilegio de anunciar que viene ya. Hoy el mundo verá a Jesús en mi ciudad.